Daj mi też. Pozor, pozor. Ja zavři klapačku, já. Ne, sastě, to nebylo na vás. Tak to nebylo na nás, já už jsem se ulikl, že to bylo na nás. A, Ještě jeden. Tak, to je tak. Je to přesně? Ano, tak. A nasypeme do předem připravené Přesypeš do místky. připraven. Pracujeme. Prosím, pane, nebojíme se. Pěkně do toho. Až se na to Propojil. Tak, a zpracované těsto necháme Ciasto vykynout. zostawiamy aż wyrośnie. A teď vanilka. I teraz wanilka. Vanilka. Všichni cítí. Výborně. Jde nám to krásně. Ve vykotlaném kmeni bylo W krkavčí. środku pustego pnia znajdowało się krucze gniazdo. V něm dvě I malinkatá w środku krkavčata. były dwa kruczątka. Pištěla. Rybu! Na břehu toho moře Na brzegu rybáři morza chytili. jakiś rybak złapał dużą rybę. Chlapi, já mám rybu, nebo ryba má mě, a mě. Ale drží se Jirko! Jirko, podívej na ní! Máme ji! Mamy ją już. Jurku, nie zabijaj mnie.